Ahoj, dobrý den. Opět vás vítám u našeho videa s Thermomixem. Pro ty, co ještě neviděli předchozí díl, já se jmenuji Milena Nekolová a dneska vám ukážu, jak si v Thermomixu připravíme celerovou polévku s tymianem. Je to oblíbená polévka mých dětí, tak doufám, že i vám bude chutnat. Připravíme si máslo, olivový olej, cibuli, bobkový list, tymián čerstvý pokud možno. Budeme potřebovat dále celer, já dávám trošku pro zjemnění chuti i část petržele kořenové, sůl, pepř, kostku slepičího bujonu a vodu. To je všechno. A tavený sýr potom na zjemnění. Ten udělá to kouzlo. Do mixovací nádoby dáme jednu cibuli, kterou si nasekáme 3 vteřiny na rychlost 5. Slyšíme krásný zvuk. Otevřeme. Cibuli máme nasekanou. Přidáme 10 gramů másla. Nevadí. A 10 gramů oleje. Nejsme v lékárně, takže když máme oleje víc, tak se nic neděje. Cibuli i s máslem si orestujeme. A to asi 8 minut. Na teplotu 120 stupňů. Rychlost 1. Tak teď právě restuju cibuli 7 minut na teplotu 120 stupňů na rychlost 1. A těch 7 minut využiju třeba k tomu, že si udělám úkol z angličtiny. Tak ahoj! Thermomix volá, slyšíme, že máme hotovo. Otevřeme. Podíváme se uvnitř. A tady máme krásně orestovanou cibulku. Teď k ní přidáme připravený celer. Já ho mám asi 160 gramů. A přidáme tam kousek petrželové kořené petržele. Bude asi 100 gramů. Já tam hodím i pár snítek takhle tymiánu. Zavřu. A ten celer i s tou petrželí tak si rozsekáme. Dáme tam 10, 15, asi 15 vteřin na rychlost 7-8. Hotovo, vypneme. Přidáme 1 bobkový list, kostku bujonu, 850 gramů vody, přidáme špetku pepře, a půl lžičky soli. Tak. Hotovo. Přiklopíme a budeme vařit 10 minut. Na teplotu 100 stupňů, rychlost 1. Takže teď budeme 10 minut vařit při teplotě 100 stupňů a rychlosti 1. A já těch 10 minut využiju, že třeba zavolám kamarádce. Ahoj! Polévka se nám dovařila, vyndáme z ní bobkový list, pokud se nám to teda povede. Kde jsi, bobkový listku?
pojď sem. A jinak celý zbytek polévky s jedním taveným sýrem rozmixujeme. A vznikne nám krásná krémová polévka. Ten sýr nám polévku krásně zjemní a zároveň ji zahustí, takže nebudeme zahušťovat moukou, ničím podobným. Rozmixujeme na maximální rychlost na 10. Tak ještě pár snítek tymiánu. Tady se nám teď 20 vteřin mixovala polévka s polostaveným sýrem na tu rychlost 10. Mezitím jsem tady do talířů připravila čerstvě natrhané lístečky tymiánu. Tak. A polévku si můžeme naservírovat. Máš velký hlad, Marceli? Ano. Vypadá dobře. Kdo má rád, tak tomu může přidat ještě trošku olivového oleje, ale já myslím, že dost jsme ho tam dali už na začátku. Takže my jdeme obědvat. Dobrou chuť, přátelé, i vám. Naschledanou. Dnešek máme za sebou, naučili jste se, jak se v Thermomixu restuje cibule. Doufám, že jste si uvařili dobrou celerovou polévku. Příště se můžeme těšit na jahodovou zmrzlinu se smetanou a já už se těším teď na vás. Vaše Milena. Ahoj!